Tak čau, teď tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítám vás u 6. dílu naší survival série a v tomhle tom díle, co budeme dělat? Půjdeš nám to? No, dostavujeme dom. Jo, postavíme dom, čili asi pouštím stopky. Dneska máme, to je dneska sobota, 2. května a teď je 17:15 večer. Tak. Za nám je sebevražedné prasa. Jo. Mám to vám podkopat? Už není. A jaká Zekir? Já ti dám. Co by si robil, kdyby jsem tě tam shodil? Já nevím, co bys dělal ty. Já? Nechci vědět. By to mohl sem na spus. Máme to farbivo. Nemáme farby. Počkej. Na co? Na skola. To je to? A kurva. O kurva. No počkej, to jsme tady vlastně minulé dělali, jo. Ale bylo co? Jsou nějaký ty kytky nebo z čeho se dělá tady to takový to šedivý? No. Z kytek? Mhm. A ty víš jaký? Ano. Nevím, jak se volají, ale vím, jak už zerají. Tak to na tím necháme, tak. To jsou také ty žluté dnu, tu koječku a dnu čizbanku jsou, ano. Jo, já vím, který také už. Listačky. A, lak. Ja. To se? Ne, mně se to laglo. Ne. V pohodě? Ne. Ach, nevím. No. Já něco ti prsklo. Čo? A nic. Tak. Tak počkej, jak zatím ty skla necháme a budeme udělat podlahu. No, pojď se říct vyspat. No, když jsi vlastně seknutý, tak se zkus podlásit. No, mě to jde. Nezapínám už druhýkrát Minecraft. No to se ti řekne kompletně, i zapneš dva Minecrafty. To nevím, jestli to utáhne. OK, tak počkej. Kikni ma. Hotovo. Jseš tu? Mhm. V pohodě? Nemáš helmu. Čo? Hej, co děláš? Já tě vidím ujetať. Jo. Já sedím normálně. Ty vole. Ty ujetáš tak... What? Co je? Počkej, pošli mě screen. Neskoro. Jo, ty jsi bol... Si ujetal, tak po boka. A potom si dal ho do postele, ty jsi bol tak dva boky vysoko. Ty si ležel tu, jak je to... Tu, jak je ta hojina, tak vysoko si... Jo, no to víš. Musíš umět. Musíš umět. Tak já ne, tak počkej, mám nějaký normální dřevo? Já mám normální dřevo? Já mám, ale iba trošku. Tak já mám nějaký nasekat. Mhm. Sekirku ještě mám. Tak já něco nasekám. Jako včera jsme šli asi... Koliko tisíc bokov? Po to dřevo, na tom soukromnom. Já tohle. No vidíš, to jsme teďka, že točíme survival, kdy jsme mohli zase natočit nějakou informačku, jak jsme pokročili. Mm. Co ty na to? A teraz k videu. Ako sa máte? Dajte like, keď nepačí, nedávať nič. A dať komentis. To ne, to není můj styl. Já jsem ještě ani jednu nežebral o lajky, jako. Já moje, lajk, moje lajky nežebrat. Počkej. Čau, normální stromy, počkej, tady není. A to jsou ty hovadějné květy. Jako se volají? Azure bullet. Azure bullet. Tak je vem. Doufám. Hej, jsou to oni. A tam jsou další. A to jsou ty zase druhé. Jsou dvě typy starý, je ta farba a to se volají. O. Xene Daisy. Počkej, kde jsme tady? Savana, mě ta tráva přijde nějaká jako světla. Na savanu. Já jsem na planinách. Já jsem spokojný.
A je lag, protože já kopu dřevo, ale nepadá mi. Hej. Já Ne. jsem skopal strom a mě nespad. Jo, konečně. What the fuck? Teďka byl dobrý lag. Jsem se ani prasatě nedotkol a ono dostalo dvě hity. Nebo kolko. Choď prezo tej květky. Nežeriu. Tak zabijí to prase. A to bylo jedno pri kaktuse. Ty. Marha jedna. A tadyka koupu nějaký ty stromy. A sem. Tu máš. Máme toho farbiva 22. 22 a to je potřeba kolik na ty skla? Jedno ne, aby se obarvilo všechno sklo. Hej. Tak ještě nějaký zkus sehnat. Třeba Zveď. aspoň ještě tak do půl stacku, ještě do těch 32, aby jsme. No, tak Ještě. ale tak to stačí Ti tam jedno a vidím, jak teď. tam běháš všechny po té poušti. Počkejte, a já tě vidíš, vidím. Vidíš mě? Ale si vo vzduchu. A já tebe teďka, buď to seš někde tady do stromě, nebo jsem tě ztratil už. Jo, tam jsi. Na Vadu. poušti. Vidím tě. A já. Jsi tam kousíček od spawnu, ne? Mám pocit, že podle výšku kopce jsme se nějak spawnuli. Headshot. Tak, já tady hledám ještě nějaký stromy. Normální stromy, tam je. Stač fore. Tam je, jsou ještě. Ne, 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 A pak ne, když tak ne. můžu... Hej, proč já tady běhám po celý savaně a těžím vždycky jeden strom normální mesa biomu, jich tam nějak chci. Teď když tam vidím, jak mě to napadlo. Aha, to si ten strom skopal, tu vidím ty listy ještě. Jo, tam nějak na okraji jsem před chvilkou byl. Tak mám 50 normálních surových, tak já to zkusím opracovat a zkusím položit Tak já pod bych Lahou. zkusil robit nějaké sklo, to by mohlo být dost toho. OK, já tam zkusím položit tu... Hej, a ten baráček pocela vypadá pěkně. Jak tam je ten zářez toho vchodu? Ježiš, kde jsem išel tak daleko? No Má to ne... jsou nějaké jaskyně asi. Nevím proč. Hej, tak mám 1, 2, 3 staky a 8. To by mělo stačit, ne? Já doufám, že to bude stačit, mělo by. A mám to No položit ještě. po celý podlaze, nebo bude ještě nějaký design? No, po celé. OK. Změň se to vždy. A měješ ošu do oka. Dobre. Pohodě. Hej. Jinak ještě jedno poschodie bude, také isté, lenže tuto bude balkón, no, od týchto tu driel, takže tu bude balkón. A potom na tej druhej strane, tam vlastne tu bude takto strecha už. No to uvidíš. Uvidíte. Ja som ti posielal ten dom. Jo, pamatuju si. Tak takto to bude. Bude to hezky. To bude rozhľadňa, omené. Ono, dom. Dneska sme mali zápas, sme vyhrali 5-0. Jo, gratuluju. Dík. Fajn. To mám ještě. Tak. Ty piko, to jde hodně rychle. Oha. Mám 300 kg a čtvrt toho skla. To postačí. Na to jo, tak nezapadne, že potom ještě v druhým patře, ne? To tu postačí. Počkej, tu už nie sú. Mám spojené, dobre. Tam ďalšie. To mi to snad nevystačí, to dřevo. Čo? Mi to nevystačí snad. Mám poslední půl stavku. To ide rýchlo. Počkaj, ja nejaké nemám, nemám. No, to mi rozhodně nevystačí. Tak Ps, už to tak zajdu už. do mesa baru. Sú všade okna? Sú všade. Nevyšlo mi to, tak já jdu nahoru. Tak idem s tebou. Tamhle vidím stromek. Jedem tu po tento. Do prdele. Takto, takto, tak. Nie, takto sa to nevyskáče. Takto. Ja som chcel stále držať medzerník a vyskákať to, to sa nedá. Já jsem včera Zapnutý. odpoledne koukal na ten náš druhý díl tady odsaď, pamatuješ? Uvítací výbor? Hrdinavý video. Hej. Uvítací výbor. Uvítací výbor. Máme dve sapoingy. Toho normálneho. Se budu hodit. Když to vysadím. A tam dole ďalšie. Tak jo. Tak. Dve. Žiadny není. A tu je potom hneď ďalší.
Hej, to je normální. Ty jsi teďka kde? Někde poblíž? No, já jsem přidáme. Já Blízko to byly dvě stromy. jsem teďka na kopci Normálně. mesa barámu. Vidím baráček, ale tebe nevidím. No, Jo, já tam jsem. si už tě vidím. Jsi teďka na kopci, tam skáčeš. Aha, ty jsi tam, čau. Čau. Teraz mať yoga šípy. No, ok, mám iba šípy, ne? Já mám tři Na tej ruky a tři. parkour mape. Aha, mám tri sapoňky, takže tu vysadím. Já taky mám tři. Tuto vedle toho tak pekne. Aha, tam je potom ďalší strom. Počkej, Aha. koľko? Má byť, ale vlastne nemusí byť medzera. Tady tam vedľa seba. Tuto je ďalší a oce je na ňom. Dobre. Tak spadneš o chvíľu. Sekrka, či já dokoupu ten strom a vracím se. Mám další půl taku surovýho. Já mám 13. No, tak to No už to musí je. vystačit. Já jsem se skoro zabýval tými sapoingami. Možná další. No a kde se zase dělal, abychom to měli nějak při sobě? Ale tam přidáme. Já už to vidím. Tady další tři. Ovečka, spadneš. Kam? Dole. Do žumpy? Ne, zo stromu. Na strome boha. Čo to je za výchavu? Ty, svíňa jedna. Tak bacha na ní. To je starý cheater. Ten ninja ovča. Ninjas. Tako krafak mohl v tej, ano, survival sérii, ten multiplayer s Jo. Vedrem a Quaterom. Ninja ovča, čo bol v strome a nedalo sa ju zabiť. To jo. Jedno som jedno Minecraft. Hotovo z tady té strany a ještě mi zbylo z tak půl. Tu ještě je. Já mám ještě 26, tak tu máš. A je to všechno? Tak já nevím, tak v jaký úrovni bude to druhý patro? Tady v té, nebo to pak ještě o jedno zvýšíme? Že jsme to ještě tak rovnou udělali zase podlahu. Tak no, možno už aj na tejto tu, že by už bola podlaha. Kde je tady? Tak jo. Hej, tak to je dobré. To je zupa. Tak ja idem asi si tu postavím moše, nie? S kaktusou? Dobře, ty. Ne, ja si idem po kobu. Aha, my vlastne žiadny nemáme. Tak hojna. Give me this. Já To. kobl taky žádný nemám. Mám 15 hlíny, jestli chceš. Ti můžu dát. To mám. To vypálím. Aj toto vypálím. Tak to dřevo mě asi tak ještě nevíde. Spálím kuže. Pojď aspoň po obvodu to dřevo. Tuto Mě lešeničko. nevidí ani tak. No. A teraz. Takto. Fuck. Co pak se stalo? Som jebol slamať. No, musí být opatrnější. Malá podlaha. Tak. Počkaj. Ne, tuto, ne, takto ne. Tak, Takto. dřevo mě zase došlo. Už to víc Teď není. to už bude zase noc. You kidding me? Tak já ti pomoct tady to zvýšit ten okraj. Kacia. Takto. No položu tam. Nechci požiť drevo. Jo, to bude pěkný, to bude pěkný. Ukáž, ako to bude vyzerá v tom Falls. No, prepni sa. No, teraz default. Tak, je to dodělaný. Ještě tam. No pať. Pať. No konečne. Hej, ty vole, v tom fos. No ten nás... No to brnenie najhoršie. Také čiary, ty vole. Ale to fosy nechám, ty vole. Ty vole, to vyzerá dobre. Takže tě nebudem moc sekat. Já mám teďka autor. No ja mám Myslíme se? 60 FPS, takže...
Aha, učišník. Aha, ale ja nie som učišník. Z. Ježišmarja, co to je za zvuky? To nie je to ofas. Já vidím. Jak si musím udělat sekýrko? Chceš nějaký ještě dřevo, akácie nebo břízy? No, Mám mám. toho celkem dost. Počkej, takže... Tuto to bude... Tak, čtyři... Já si udělat lopatku, zkusím ještě nějaký normální stromy. No Počkej, lopatku, takže tak sekýrku. a ještě o jednu vyššie. Raz, dva, Ne? tři. Počkej, to je... Tak, a to Tyčky. bude zase Mám tak... nějaké tyčky? Jo, tyčky. Tak uděláme. To jich ukradl. Já ne. Ofas. Ten možná. A nebo zeky. Ne, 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 Zekir ne. Ne. Zekir stává dom. Co tam běháš? Jdu pro Uber. dřevo. Je, hele ho. Tam, Chlapce, skeleton je. vidím ho. Ani se nevystřelil. Jinak čo to od to? Dneska jsem se k té situaci nedostal, tak teďka večer to už tak udělám. Ok. Počkej, tuto to nebude, si to zle urobil. Co? Nič, já to opravím hned. No ne, jsem se tě ještě ptal, jestli tam mám takhle položit. Jo, jo, polož to tam. No, tady je saplinku. Já nevím, o čem hovoríš vůbec. Ne? Ne. Tak se mrkni na video. Aha, kastuj věc. Pojď, hovado. Daj mi šípy. Tě Já jsem ti zmáčku. nabízel, že ti dám šípy. No pojď. Ty jsi more Enderman, či čo? More. Proč? Za portou. Jak jsem mohl patnout? Nevím. Something like this. Hej, to... Tým mesobojom vyzerá husto s tým Fouls. Jo. Já se možná potom taky, že točíme přepnu. Goro, pozri se dole z toho mesobojomu. Nemůžu, mám práci. Tak chvilku. No, co potřebuješ? Kaj si. Nevidím. Ty vole, tak těsně. Jsem pro tebe vystřelil šip. Ty haj. Mám já teďka? Já jich mám 40, neprovokuj. Kde je? Tamhle je. Skáč. Nechaj ma, já jsem mohl fas. No právě. Díky. Díky. Ha. A co jsi taky trefil? Já jsem ten žipí. Au, nechaj ma. Já chcem šípy. Já chcem šípy. Já chcem šípy. Říkám ti, neprovokuj. A kde je ten můj? Co jsem chtěl? Ještě 330, takže bacha. A co jako? Sakra. Tak ten si vem ty. No já se nerozběhnu. O, to vyzerá dobré. Ty vole. Co pak? Aha, to je to, čo som tu ja bojoval, čo tam mne išlo asi 10 zombici. Ten druhý diel má dobrý názov. A je po mne to piči. To jo. No tak ale, to bylo jak mě vlastně odstřelovali furt. Jak jsme byli fajti, to pak mě odstřelovali. Mě za chvíli pukne sekera. Já jsem se dělal teďka novou, než jsem šel. Tak. Is it not good, my Russian friend? Já dělám Russian friend. Suka. Tak vyskoč, ne to tu, skoč. Tak. Můj strom. Neřekl bych. Tak, natěžím tak, tak. Tady něho A já už neťažím. Tak aspoň ještě tak dokopy, co jsi nakopa. Ti pomůžu. Mám 41.
Tak tam však by zatím jdu to dělat a za chvilku půjdu taky, já tím takovým stáka, ať máme ještě tak do zásoby. Mám šípně. Já mám. Počkej, já si opravím oko, a mi z toho kastilca vypadl. Au. Počkej. Čo? Já jsem tě viděl, já jsem to slyšel, jak jsem udělal střel. Kedy? Je to sbírám sapoingy. Prej sbíral sapoingy. Lidi, slyšíte ho, jak je směšný? Nechajím ho, moj! Ha. Tady je. Au. Mám ho. A ty mě nech. To bude snadit se kirkou. No! Ty je taky knockback. To, víš. Tu máš, ty padeš dole. Ne, dobrý, stačí. Stačí. Pohapě, pohapě. Ty vole, beží za mnou. Beží za mnou. Já beží za tebou. Já se ani nalézt nemůžem. Aha. Mám jedné pohapě. Ohohohoho. Beží za mnou. Takže se vezmu takhle. Ty vole, nestřelej ma, já mám 32 levelů. OK, budu hodnej, narazil někoho. Fuh, můžem se nadařať. Kde je ten šíp? Kde je ten šíp? Ne! To je svině. Taký sniper. Vidíte, daj mi šípy, ho uvidíš a zamrieš. Proč myslíš? No, lebo to viem. A co když mám full armor? No, nemáš full, nemáš helmu. A já myslím jako nepoškozený. No. Takže ti bude chvilku trvat. A víc helmu si můžu rychle dodělat. No, lebo je normál, takže dlouho to nebude. Kolko máme nachrané? 20 minut. Což dobré. Takže natočíme tu informačku z toho soukromného. Jsem na teba. Potom. Jsem na teba nadrobil, keď nevadí. Keď jsem jedol. Tak za to mám buk. Počkej, já mám vlastně sekirku. Že nemusím ničit rukou, když se překliknu. Hello, my Russian friend. Máme si další takhle. Hop. Tu máš ještě moje drevo. No to si... Hop. Díky. Posím nějakou muziku k tomu. To ne, někdo tady zase udělal ty hliněný schody hnusný. To nejsou schody, to lešení je dobré, kvalitné. Prekvalitní. Fouknu a uvidíš, jak se ti dosype. To je iba piesok. Aha, tam je skeleton. Potom si dojdem. Ne, já nemám sekerku. To prdele. Co vidíš, jak se s tím předtím stavilo, už nepraskla. Boha. To se došlo. I dneska jsem hrál vodkora, no. Jo, tak to šlo. Tam nám na jeden nadával, lebo jsem ho dal z full HP na mrtvého. A já jsem ho polovicu iba. Máš tu dieru. Kde? A kvůli čemu? Opas. Kde mám ten skla? Tu. Aha, v tom fózně jsou to je spojené. To je jedno. No jsou, a mně se občas vybíjí víc, když nejsou. No, ale... Počkej, hej, dobře, nic. Ale... Kebyže jsou iba ty hrubé nespojené, kebyže jsou to tenké, jsou spojené. Jasně. Mně vyrastují asi dvě creeper stromy. Zase? Albo tri aj. Ukáž, počkej. Chci se podívat. Albo možno iba jeden taký veľký.
Možná budou dva. Ten je úplně krajní a... Ježiši. Děláme další dřevo. To by se mohlo vystačit. Nothing here. To budu schladit, takže tuto to stadio půjde preč. Když zničíš to sklo, ono ti úplně zmizne. Chyba ty vole. Zničte to tu sklo. Počkej. Proč si jich zničit? Ukáž. Aha, ty nemáš ale falls. Já mám. Tak nic. Já mám auto. Proč to zaděláváš tam v okno, ne? Ne, to budu schladit, kámo. Aha. Jo, osvět. Šikovný chlapec. No, to bys možná hodil. No, my jsme na soukromnom. Kde máme písku. No, ne vždy. Většinou. Ano, je tam písku zatím. Jinak ta informačka byla asi trošku delší po tomto video. Protože mám asi hodně u těch různých záběrů. Ne, fakt. Tu máš toto si zjedz, toto si zjedz, toto si zjedz. Hej, za to si zjedz. Běhá, pojď. Aha, to ukončíme. 21. Počkej, jak jdem zasadit. Aha, zjambi. Pačem ti. Já ti jdu krejt. Počkej, zasaď to a ty jdu krejt. Já ti budu krejt. No veď, už zomri. Tu máš to si daj. To je zdravé. OK. Taky. Mám toho 16. Co s tím budu dělat? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Je, ne, dva malý. Užij si to. Vád, já jsem to mal lagnuté. A jsem viděl, že na těba neutočí. Aha, lag. Zase? Já mě to jde v pohodě. No, dobré. No tak ty jsi host. Jaký host? No, že to hostuješ, no. To je jedno. Dobře, ukončíme to. Jasně, moment. Ježišmarja. Ticho. Kolik má toho patra? 28. Kolik má ty točky? 26. Ne, bacha. Ne, zakyr. Čo? To ty? Aha, creeper, idem ho zbyt s lopatou. OK. Já jdu do toho skrátena. Ano. Pojď. Tu máš po hlave. Nebuchaj. Ty kokot. Jo. Ty vole. On jsem skoro mrdol. Já to taky. Já jdu tady na toho tom zlatým. Já chci zlatý něco. Bíte ho. Ne, moc, taky jdu. Po hlavě vám dám. Tu máš, aj ty, já jich zlopat objem. Já jsem zlo... Au. Ty a ty jdeš mečem, more, kamo, ty. Kafkadeo, bacha, kafkadeo. Bacha. Ne, ty seš... Ty vole. Ty seš... Ne, jestli mě to bouchne. Sebral jsi něco aspoň? Ne, pomoc, to rytí, já mám... Běž dovnitř, já se zkusím jít pro věci. Jež no, tam nějaký přežili. Počkej, já tě budem kryť. Ty vole. Hej, to asi ze mě prdel. Zekir. Víš, co mě přežilo? Ne, mám těž nějaké věci. Běž do rytě. Tak já se aspoň obleču tady to, že to je jediné, co mě přežilo. Poč. Brnění. Toto je moje, ani toto. Počkej, ani toto, já chci aspoň, já budu aspoň meč. Hej, já musel jsem nechat toho creepera pouchnout, pane bože. Ani toto. No, takže mě chceš říct, že mě umřel krumpáč všechno, jo. Ani toto. Ty vole. A tu je. Ani jídlo? Jedno. Hej. Aha, dík. A ještě jsem si nechal? Šípy. To vyzerá husto. No dobře, končíme to, lebo už to všetko bucha. Tak pojď dovnitř. Tam dáme v klidu. Bacha. Aho, mrkva. Ha, já mám mrkvu. Tak, mar jdeš. Jedné. Ne, že mě se zabiješ. Ne, jdem preč od těba. Aha, Enderman. To has. Skeleton. A má enchant, tak ty jdeš můj. A nic ne, drop. Tak pojď dovnitř. Bacha, pavouk ze zhora, pavouk. Pojď, hop. Ty vole. Hej, dobře jsem ho teďka odhodil. Ber si ho.
spadl vnitř. Dobře. Tak můžem. Aňo. Tak lidi, tak my to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo a vlastně někdy ahoj. Čus, mám mrkvu. Tak jo.